Dobré ráno, já vás zdravím u nového vlogu. A řekla jsem si, že tenhle vlog bych mohla poprvé začít updatem bříška, protože to tady ještě nebylo a já bych to tady chtěla mít na památku. Potom se na to jednou budu dívat a vzpomínat, jaký to bylo. A zároveň mě baví se na takové věci dívat, takže já vždycky ráda natáčím to, co mě baví jako diváka. Včera to bylo přesně 15 týdnů, takže dneska začínáme pomalu 16. týden. A miminko je velký jako avokádo a já jsem byla včera naposledy na prohlídce tady v Olomouci u doktorky a tak nějak jako to tam ukončit a oznámit, že odcházím do toho Prostějova. Takže jsem včera viděla jenom letmo miminko. Tentokrát nestálo na hlavě, ale na nohách, takže se tam furt tak nějak hemží. A má teďka teda už 120 gramů, velký jako avokádo a já mám pocit, že včerejškem mi vylezlo břicho prostě ze dne na den. Takže už včera jsem si říkala, že je větší než obyčejně. Že fakt takhle, jak vždycky všetci říkají, že vyleze ze dne na den, tak jsem si říkala, to asi není možný. Nevím, prostě jsem si říkala, že je to zvláštní, ale fakt, že jo. Dívejte, že už jde vidět, že to bříško tam fakt je. A na to jsem se těšila. My holky jsme poprvé spokojený, když nám roste bříško, když jsme těhotný, takže aspoň někdy si to můžeme užívat. Takže teďka vypadá asi tak nějak. Špatně už mi teda nebývá a už mám daleko víc energie. Občas teda po obědě jsem ještě unavená, že bych si tak jako zdřímla, ale už většinou moc odpoledne nespím, abych pak spala v noci, protože mě pak dělalo problém spát v noci. Takže je mi dobře a už jsem se zase vrátila k takovému tomu zdravému jídelníčku, jak předtím, protože mám pocit, že v prvním trimestru splácáte prostě všechno, na co máte chuť a je vám furt špatně a těžké. A je to takový naprt, takže teďka bych řekla, že už se vracím do takového, nebo že už jsem se vrátila do toho svého režimu zdravého stravování a vyhovuje mi to. Takže já se teďka obleču, půjdeme se s Deniskem vyvenčit, pak budeme pokračovat ve vlogu. Akorát vařím oběd a zkouším nový recept, jmenuje se to One Pot Creamy Pasta. A dělám to zase podle 5 Sec Health té aplikace, já vám to když tak hodím dolů. A dělám to na dvakrát, protože Davče má normální těstoviny a já mám bezlepkový. Takže jsem na to hrozně zvědavá, vypadá to teda hrozně dobře, jsou tam sušený rajčata, mandlový mlíko, fazolky bílý, česnek, koření, no myslím si, že to bude hrozně dobrý. Jo, fakt hodně dlouho jsem neměla jídlo, na který bych si tak strašně pochutnala. A bylo to fakt výborný. Hrozně dobrý. Takže doporučuju a určitě stáhnout klidně celou aplikaci, protože já z ní strašně ráda vařím a všechno, co jsem z ní uvařila nebo upekla nebo prostě cokoliv, co jsem z ní udělala, tak mi strašně chutnalo. Myslím si, že tam nebyl asi žádný recept, který by mi nechutnal. Což se většinou jako nestává, protože vždycky je nějaká aplikace s receptama nebo nějaká knížka s receptama a někdy uděláte něco, co vám třeba zas až tolik nechutná nebo řeknete si, aha, to už dělat znova nebudu, ale tady v této se mi to fakt ještě nestalo. Takže vám hodím link dolů, určitě je tam strašně moc zdravých, veganských, bezlepkových receptů, takže na to koukněte. Samozřejmě, jestli jíte maso, tak si do některých těch jídel maso můžete přidat, myslím si, že to není problém. A já vám teďka ukážu, přišel mi můj měsíční balíček z Actinu. Já vždycky každý měsíc objednávám a přišlo mi spoustu novinek. Tak, já jsem si to tady všecko vyskládala. Doplnila jsem tak nějak něco, co jsme potřebovali a zároveň jsem koupila něco, co je tam nový a co jsem ještě neskoušela. A samozřejmě kešu oříšky, z těch vaříme, jíme, pečeme a všecko možný. A tady jsou novinky. Jo, pokud jste si nevšimli, Actin postupně přejmenovává svou značku na Vilgain, což bude zahraniční značka a zase se posouvá o něco dál. Takže kdybyste to nevěděli, tak to je taková jako novinka. Pak jsem vzala tuňáky, ty jsou tam taky nový, mám extra panenským olivovým oleji a pak ve vlastní šťávě. Pak tyto krekry, ty víte, že já miluju. Teď jsem si tentokrát vzala i další příchutě, protože jsem zatím měla jenom tady tu rajče chili, ale hrozně mi chutnají, tak jsem chtěla zkusit i ty další.
A pak tady ty hummus chips, ty mám taky ráda, čokopecičky, z těch strašně ráda peču. A chtěla bych vám připravit na Instagram jeden takovej videorecept. Pak tyto flapjacky. Na ty se hrozně těším, protože jsou bezlepkový a mají úplně skvělý složení. Mají 4 příchutě, medovou hrušku, kokos, maple pekan, takže javorový pekanový ořech a arašidový máslo. Pak jsem si vzala ještě tady tu slaný karamel arašidy raw energy od Bamboo. A tady mám zase oříškový másla, který nám došly, který milujeme. Takže toto je must have. Pak kokosový mlíka, z těch taky hrozně často vaříme, pečeme, nebo vařím, peču. A pak zase tahle novinka, tahle vegetariánská, nebo tahle prostě zeleninová pomazánka. Rajče bazalka, myslím. Rajče pesto. A kokosový syrup, nejoblíbenější, avokádový olej, taky hrozně často používám. A novinka, mají kokosovou aminoomáčku a vy víte, že jsem ho tady minule vychvalovala a teďka udělal aktin svoj, takže jsem na ně zvědavá a moc se na to těším. A jestli jste slyšeli v pozadí chrápání, tak Denisek tady spí, takže za to se omlouvám, ale to já prostě nevymažu. Takže to by byl můj nákup, moje objednávka. A samozřejmě koukněte na můj link, já vám ho sem hodím. A je tam spoustu produktů, který mám ráda a který fakt můžu doporučit, takže na to se koukněte. Tak já jsem se akorát byla projít za kamarádkou do Hodolan, takže jsem se docela prošla. Byly to asi 3 kilometry a hrozně jsem byla u toho zadýchaná, tak nějak po obědě se mi špatně šlo. Takže když jsem pak šla zpátky, tak už jsem se kousek svezla tramvají. Sice jsem nechtěla, ale tak nějak nebylo tam za stolik lidí, takže jsem se svezla semka k nám aspoň. Teďka jsem si fotila fotku, kterou jsem si chtěla, nebo kterou jsem si plánovala, že si tak nějak vyfotím, protože jak jsem vám ráno říkala, tak miminko je velký jako avokádo a já jsem si chtěla samozřejmě udělat fotku s avokádem, protože je to jedna z mých oblíbených potravin. A řeknu vám, že já jsem zrovna ten typ lidí, který ho fakt nebaví se dlouho fotit na Instagram, nebo nejenom na Instagram, ale prostě když si fotíte nějakou fotku, tak já většinou nejsem ten typ, že bych fotila 60 fotek, než se to povede. Já si většinou fotím tak 5x, 5x až 10x a prostě nějakou z toho vyberu. Nejsem tady na to zase tak moc náročná, ale hlavně mě to nebaví. A teďka se mi to fakt nedařilo a prostě furt se mi to nelíbilo, furt se mi to mazalo ta fotka, blbej úhel to byl. A pak jsem tady měla za sebou to šlapací kolo, který mi tam na té fotce zavazelo, takže jsem to fotila a řeknu vám, že dobrou asi půl hodinu a už jsem z toho byla pěkně otrávena. Nakonec se mi teda podařilo udělat aspoň asi 3 hezký fotky, takže to mám. Uvidíme, jestli to budu dávat na Instagram, ale asi možná jo, protože se mi docela líbí ten výsledek, takže to tam když tak potom později uvidíte. Ať tam pořád prostě nedávám břicho. Možná se to třeba nebude někomu líbit, že se to teďka točí víc kolem těhotenství, ale já jsem vždycky vlogovala a dělala věci na Instagram podle svého života, jak žiju, co dělám, co mě baví a tohle je teďka součást mého života, takže je samozřejmé, že to tam bude a vždycky jsem se na to těšila. Takže koho to nebaví, tak se na to dívat nemusí. Takže asi tak. No, teďka budu muset ještě vyvenčit Deniska, protože ten předtím se mnou nešel a ještě se musím stavit tady u nás do zásilkoviny, protože tam mám 2 balíčky, takže proto se stavím a večer bych chtěla udělat letní závitky. Takže uvidím, jak se do toho pustím, uvidím, jak se mi to povede, už jsem je jednou dělala a byly docela dobrý, takže dneska si udělám zas. Na krevety jsem dala jenom kokonat aminos, limetku a trošku pepře. A ty osmahnu. A potom už začnu pomalu balit, protože tady mám rýžový nudle. A tady mám zeleninu, vaječnou omeletu. Mě to tam právě hrozně chutná, tak jsem si udělala ještě toto. A tady mám rýžový plátky. Ty si začnu za chvilku namáčet do studené vody. A budu motat.
skoro mám. Esteticky to nevypadá moc hezky, ty kraje se mi trošku rozjíždíjou, ale prostě chuťově to bude dobrý, to určitě jo. Ale tady se mi to třeba občas trošku nepovedlo, ale nevadí. Mám hotovou omáčku, mám hotový závitky, a akorát teda nemám ten koriandr, já jsem nechtěla chodit do obchodu prostě kvůli jedné potravině, takže dneska to zvládnu bez toho. Potom si k tomu dám ještě trošku sriráči nebo siráči, tu mám hrozně ráda. A to bude moje večeře. Dobré ráno, já už jsem oblečená a já se dneska chystám s kamarádkou na kafe. A půjdeme do okýnka někam na kávu a pak se projdeme. A delší dobu jsme se zase neviděli, takže jsme si to takhle naplánovali. Já jsem takhle ráno teďka už aj uvařila. Udělala jsem veganskou boloňskou omáčku, takže to ať má tady Davča na oběd, když já tady teďka přes oběd nebudu a já si dám potom později. Takže venku je krásně, svítí tam sluníčko, a není tam ani moc zima, takže je to super a těším se ven. Ježíši, venku je tak nádherně, my jsme si to tak super využili, sice jsme byli jenom hodinku, protože Wendy spěchala, že má online hodiny. Bylo to super, sedli jsme si v parku na lavičku, nebyla vůbec zima, hezky jsme se vyhřívali na sluníčku, takže dneska je fakt krásně. A ještě toho s mamkou určitě využijem a půjdeme se odpoledne zase projít. A já jsem si teďka dávala oběd, dojídala jsem ty včerejší těstoviny a Davčovi jsem dávala ty bolognesky. Ty já si dám asi zítra na oběd, ještě tam zbylo hodně omáčky, takže to máme takhle navařený na den dopředu. A teďka uklidím kuchyň a potom se půjdu podívat do salonu. Chci se podívat, jestli tam uklizeno, jestli je tam všechno tak nějak v pohodě a asi to tam dát trošku do pořádku. Sice to nevypadá, že bychom měli v nejbližší době otvírat, ale chtěla bych se tam jít podívat. Pak teda půjdeme ven zase. Dneska si užijeme krásného počasí, dokud je. Krásně, my už jdeme zase s mamkou ven, aby jsme si ještě užili sluníčka, protože pak už moc teplo být nemá a sněží a prší to tak. Takže teď jdeme ven a těšíme se. Jsme vybaveni na sluníčko. Ježiši, já jsem akorát teď došla zvenku, nebo ne teď, už si myslím, že je to tak půl hodiny. A sedla jsem si tady do gauče a nějak na mě strašně spadla únava. Protože už jsem byla dneska na dvou procházkách a myslím si, že mě to tak nějak jako vysílilo. Teďka fakt jako docela dost chodím, takže už druhý den jsem taková z toho trošku zliskaná. Ale ještě musím jít vyvenčit Deniska, protože toho jsem předtím nebrala sebou. Takže musím ještě jednou ven. Chtěla jsem si dneska zacvičit, ale vůbec nevím teda, jestli na to budu mít energii. Samozřejmě nebudu se přemáhat, pokud nebudu mít tu energii a budu unavená, protože v tom těhotenství to asi není úplně ideální. A cvičím fakt jako, když na to mám energii a náladu. A i když nemám někdy náladu, tak se dokopu a jdu. Ale jestli teďka jsem fakt unavená, tak asi nebudu cvičit. Uvidím, jak po té procházce další tady s pejskem, jak se budu cítit. Ještě nevím, co si dám na večeři, jestli to vždycky plánuju tak dopředu, na co mám chuť, ale ještě nevím. Včera jsem dělala ty výborné závitky, nakonec jsme snědli i s Davčou, on mrčel, že nechce, ale potom samozřejmě ochutnal a chutnali mu, takže si dal taky a možná něco z těch zbytků bych mohla splácat. Takže uvidíme, co vymyslím. Ještě vám musím upravit tady tento vlog, protože jsem ho chtěla dávat zítra už na YouTube a taky jsem chtěla upravit jedno video, který mám pro vás nachystaný receptový na Instagram, takže do toho se ještě budu muset pustit. Takže nevím, jestli mě úplně vyjde čas na cvičení, ale to jsou samozřejmě výmluvy, ale uvidím, jak se budu teda cítit.
A ještě tady mám krásnou kytičku před sebou, kterou vám ukážu. Tady tu krásnou kytičku, tu jsem teda nedostala, koupila jsem si sama. Já si občas koupím takhle kytičku až sama pro sebe, abych si udělala radost. A tuhle jsem si koupila na Mezinárodní den žen, protože Davča nebyl v květinářství a tento rok nedonesl květinu, ale zase na druhou stranu mi slíbil těhotenský polštář, že mi ho proplatí, takže od něho budu mít aspoň takovej dáreček. A už se na ten polštář těším, už jsem ho objednávala minulý týden. Dneska je středa a ještě mi ho neposlali a já už se na něho hrozně těším a už hrozně s ním chci spát, takže uvidíme, kdy přijde. A pejsek už tady na mě čeká a chce jít ven. Že pupíku? Chtěla jsem vám teda ještě říct, že fakt teda nechápu, ale od té doby, co začal ten 16. týden, tak mně přijde, že to bříško fakt jako nehorázně vylezlo a fakt jako takový nebylo a abych řekla pravdu, tak už si fakt připadám, jako teď už si vážně připadám těhotně a myslím si, že už to jde na mě poznat, nebo prostě lidi, co mě znají, tak už to na mě poznají, protože dívejte, to bříško jde fakt vidět a je teda jako pěkný už, no, takhle, no. Jak můžete vidět, mám tady velké množství banánů a ještě tady mám nový banány, takže a teď jsem si říkala, že tady ty hodně uzrátý, zase vezmu a nakrájím si je do mrazáku. Z toho se skvěle dělají smoothie balls, co ještě, nice cream a tak podobně, takže vždycky, když máte takhle hodně uzrálý banány, tak doporučuji nevyhazovat a normálně si je nakrájejte do mrazáku anebo udělejte nějaký banana bread nebo banánový muffiny a tak, protože si myslím, že je to fakt škoda. Já už tady mám nakrájený, ale mám malou misku, takže to přemístím tady do té větší. První tam dám tyto banány a uvidím, kolik se mi tam toho vleze, když tak bych to nechala v obou. Já to spíš dělám na takový menší kousky, protože pak, když to mixujete, tak je to lepší, když jsou ty kousky menší, protože ty velký v tom mixéru, když jsou zmražený, se tak dobře nepomixujou. Takže banánky jsou hezky nakrájený a šup s nima do mrazáku. To samý taky dělám třeba s mangem, když mám přezrátý nebo mám dvě přezrátý manga a nestihnu spotřebovat, tak nakrájím normálně na kostičky a dám do mrazáku. Mám tam aj maliny z léta, ze zahrádky, který máme od Davčových rodičů, jahody tam máme a potom v zimě se to fakt jako vyplatí mi tady to ovoce. Zároveň taky, když máme v zimě nebo na podzim hodně dýně a cukety, tak taky nakrájím, hodím do pytlíčku nebo hodím do krabičky a prostě máme to v tom mrazáku a můžete to kdykoliv použít, když třeba zrovna v té sezóně jsou dražší tady ty potraviny, takže moc doporučuji a není to plýtvání, takže super věc. Je moje klasika na večeři je bezlepkový chlebík, avokádo, řetkvičky a dneska dvě vajíčka natvrdo. Takže prostě snídaňová večeře miluju. Dneska je čtvrtek a já mám tenhle vlog pro vás upravený. Myslela jsem si, že vám tady konečně dám vlog s nějakým cvičením, protože myslím si, že jsem tady dlouho už necvičila. Já každopádně cvičím třikrát, někdy čtyřikrát týdně, a i teďka, ale tak nějak vždycky jsem to buď zapomněla natočit, anebo zrovna v těch dnech, když jsem natáčela, tak jsem necvičila. Ale je to teďka takový hodně stejný, buď chodím tady na kolo, na ten rotoped, co máme, a nebo podle Peti Elblové, ta má super workouty, takže ty doporučuju. A pak si třeba zacvičím a jisté, jak mám Sarah's Day tu e-knížku, tak většinou třeba z toho si vyberu nějaké cvičení a trošku si změním ty cviky nebo přizpůsobím tomu, abych nezatěžovala bříško, abych neskákala a tak podobně. Takže snad příště vám tady ukážu nějaké cvičení, protože teďka se to zase nějak nevyvedlo a já už bych vám to video chtěla nahrát, takže v příštím doufám, že to bude. Teď si myslím, že jsem se docela rozjela a že v tom mám takovou tu pravidelnost, takže jsem ráda, že se mi to povedlo, nebo že se mi to zatím daří. Jak říkám, budu ráda za každý like, za každý odběr. Pokud vás zajímají videa, vždycky když vyjdou, tak si zapněte a i upozornění, já budu strašně moc ráda a uvidíme se zase u příštího videa. Jo, a pokud
pokud chcete mě sledovat i přes týden, tak běžte na můj Instagram, protože si myslím, že jsem tam teďka hodně aktivní a i tam hodně mluvím a jsou to takové jako denní vlogy, když to tak řeknu. A takže by vás třeba mohlo zajímat i tam. Tak se mějte krásně a uvidíme se příště.